Celou tuhle etapu jsme začali už na podzim roku 2019. To znamená, nebylo to krátké úsilí, bylo to relativně hodně práce a hodně přemýšlení. Jsme začali řešit vůbec, kdo bude naši rekonstrukci dělat, jaký budeme dělat, co vlastně by mělo být výsledkem té rekonstrukce. A tím pádem jsme poptali vlastně společnost CBRE, která nám poskytla služby projektového manažera. My od začátku s klientem řešíme naše doporučení s tím, jak by, dejme tomu, s tím prostorem, který má měl pracovat, jaké jsou vůbec jeho potřeby. Naším cílem bylo, aby ta naše kanceláře byly moderní, aby se vám v nich dobře pracovalo a zároveň, aby posloužili našim klientům jako inspirace. Když stavíte za provozu, je to poměrně náročný skloubit to prostě ty etapy a samozřejmě zase jako ta flexibilita je omezená i zase projektem, který zase je dobrý jako dodržet, aspoň aby ten architekt na konci nepřišel a řekl, tady je to úplně jiný. Všechny naše požadavky, které jsme vznesli, tak oni řešili vlastně k naší spokojenosti, tak aby to vyhovovalo hlavně AV Media, hlavně našim zaměstnancům. Většina z vás vlastně byla zapojena do toho, jakou změnu bychom tady chtěli realizovat, tak já si myslím, že jsme se tomu přiblížili. Přátelé, doufám, že si na to můžeme, na tu spolupráci tady v rámci AV Media, jako trošičku připít. My navrhujeme interiér nejen teda po stránce vizuální, ale i právě funkční, kdy navrhujeme jak materiály, jak vše bude vypadat, jaké tam budou světla, jaký tam bude nábytek. Já jsem nadšený z toho designu, jak to dopadlo. To je, myslím, jedna z našich nejhezčích realizací. Mně se moc líbilo, když přišel pan Pecov podepsat tu smlouvu, tak říkal, hejte se, mě tady počat nebudete. Ten můj tým funguje tak dobře, že funguje i beze mne. Stavba, to je opravdu řetězec průšvihů a problémů. To základní zadání toho klienta je často, já to chci hezký a aby mě to zas nezrujnovalo. No a tak je dobrý, když ten výsledek tomu plus minus odpovídá. Ty služby, ať CBRE, tak MTMCO byly vlastně na profesionální úrovni. Po celou dobu vlastně, když jsme spolupracovali, jsou to téměř 2 roky, tak se nestalo nic zásadního, vždycky se nám snažili vyhovět, nějakým způsobem najít nějakou schodu, nějaký střed té spolupráci. Někteří z nás přišli o kanceláře, to nemyslím jenom sebe, ale vlastně celá administrativa se musela přestěhovat, abychom byli schopni udělat tento velký společný prostor, abychom teda měli možnost, kde se lépe scházet, kde se potkávat, kde se potkávat s našimi klienty. Máme tady 3 krásné zasedačky, ve své podstatě jsou to takové huddle roomy, které jsou určeny pro tu hybridní formu spolupráce a komunikace. Ten aktuální trend se samozřejmě v těch kancelářích posouvá. Kanceláře se stávají více místem potkávání, kde ti lidé vlastně sdílí nějaké svoje nápady, sdílí tu svoji práci, mají možnost se potkávat. A tenhle ten koncept, který tady od začátku s vámi vytváříme, tak je na tom postaven. A tak, jak jsme společně ten prostor budovali, tak budeme společně hledat ten způsob práce v tom prostoru. Každý prostě si musíme najít tu cestu, jak spolupracovat dohromady, společně, aby to vyhovovalo vlastně všem.